Ono to bylo vyplý, ten mobil. Mně se to minule taky stalo, já jsem něco točila. Pak natočila, říkám, kde mám záznam. Ale tam vidět ještě. To tady zaprášil. Já to měl vyplý, ty vole, ten mobil. Jo. No jo. Aha, tak to vám musím... Tak znova. To jsem přehnal. To jsem poserte, no. Jedem. Jsi svěděl, já to tak říkal ve vidění.